Sympatický žižkovský frajer. Uvidíme se večer. A policejní inspektor. Já jsem dobrák, ale svině. Který ho chce stůj, co stůj. Inspektor Mourek mi zmáčka. A já mu kejf, že mu budu práskat. Dostat do kriminálu. Jeste, píte, hodujte, co hrdlo ráč. Děkuji. A nezapomeňte na výslužku. Já tě jednou nachytám, fešáku. Zatím můžete dostat tlustý od šunky. Pane inspektore. Fešák Hubert. V pátek ve 20 hodin na CS Filmu.